Bober, kurva! Bober, kurva, gryže. Kto hovorí? Nevím, něco po levici tady máme. Počkej, pravá, ľava. Ježiš, už ho vidím, áno, už ho vidím. A jde po nás. A my ideme po ňom! Later. Kam s ním, vole, kam ho odvezem? My ho topíme! Jo, Počkej! Posledná plavba! Táta. Kamo, já jsem ulovila rybu. Ona se tady bugla. Já jsem mu teďka zastřelila, kámo. Ona se normálně bugla ryba, vole, čau. Zišli sme sa tu v tomto čase, na tomto mieste, aby sme odprevadili tohto našho kamoša na jeho poslednú plavbu do večného odpočinku. Amen. Oni! Ojojojojojojoj! Čo to je za plemeno? To potrebujem. Takže premýšľam nad novým prírastkom. Kam to dáš? Teď už nemáš boxy volný. A takhle vyjebem hned, uvidíš. A few moments later. Ty pičo. Jeden tvoj, jeden môj. Dobre. Tak nic, vole. Hej, mi ide do piči, ideme. Averno! Jebnu. Chápeš? To je piči. Kámo, A kde si ty? já tě nevidím, vole. Já vidím jenom tvýho koně. No já takisto. A jak se ti krouží, vole, ty? Točí se ti ty třmeny, vole. Mne sa u teba ústa pohybuje. Tak cuka s tebou má tyky. A počkej, si môžem na ňo sadnúť? Sa poserem, keď je. Aha, dobre. Jo, výborně. Super! Bomba! Prečo mám taký pocit, že my sa vracame naspäť? Já nevím. Protože to tak je? My stále bludíme medzi Strawberry a Blackwater. Prídeme do Valentine, ideme vybiť karčmu, čo ty na to? Jo. Pak potřebuji někde poštu. Musím si vybrat ty nábojnice. Tak vole, kurva, jedeš, kam jedeš, vole? Však ty chcela poštu. A jo, tady je pošta, vole. Dobrý, vole. Pojď. Asi durma leze, vole. Aha, dovnitř. Dobrý den. Ty čo máš na hlbší poprášok? Počujem vás sem. Sorry, schovávám zbraň. Já jsem mu vlezla semka, aha. Zdravím, zdravím. Dobrý den, prosím vás, já bych potřeboval. Uni, môj zákazník, môj. Ten debil mi nerozumí. Poď sem na ty, poď sem ko okienku. Ty kokot. Počkej. Počkej, poď k druhému, poď k druhému. No kokej tu. Ahoj, no ty. Mám? Mám. No chlapi, ideme sa byť. No, kto sa ide byť? No.
Ty pičo. Ona přijde už mě sejme, vole. No, mám všetky 4. Psychicky, vole, vydeptanej, vole. No. Chudák. Běž si ho uklidnit, jo? Ty čo robíš? Chudák. A teď si ho běž uklidnit, jo, vole. Však pozri, dáme bolestné, áno. Páči sa. Hop, šup, prášok. Ty vole, Tak, to je nějak vyčistíme. No, hodný koník. Ešte pomacáme, áno. Tak, to je pašák. No, pozri sa. Aj ako nový. Vypraný z pervole. Ani nepozná, že má psychickú újmu. No. Uhni, krávo. Dělej. Zapínané. Pásy. Uj! Piče! Koň, ostavaj! Aj. To teraz maximálne do piči môžeme ísť. No ty svietiš. Kámo. Sej mi ho. Tak. Do piči. No nie, neexistuje. No. Tak, je to tam. Nádherný. Nestialo sa ani postaviť. No je tady jakýsi klid. Chceš rušo? Nemám, mám. Au. Tak, dělá nadál. Ten kuň je normálně takhle plekatej, ta Ruby. No áno, čierno-biela. Ale ona má na sobě hnědý flaky, to nevidíš? I když jsem ji vyčistila. Jak hnědé flaky? Ja ju mám čistú jak laliu. Jo, tak to mám asi jenom já bagli. Aha, počkaj, už na čo vidím. Ak myslím to, čo myslíš ty, že myslíš a vidíš, tak asi hej. No. To nevidíš? Já jo. A to prečo? Bože, z diaľky vyzerá, že je to čierne. No, to ja neviem, kde nastala chyba. No, nič, tvárame sa, že je to čierne. A kvůli tomu ji upradá, že je plakatá bez takhle. Nie, tvárme sa, že je čierna. 1 hour later. Bacha! Oj, to To je krapka, vole. piči. Jaj. Žije nebo nežije? Nie, ju úplne položilo. Rip. No uvidíme. Už mám ten správny uhol. Co to viac? O, do piči! Ghost Rider! Čože? Panebože. Môžem ísť do toho jazierka? Môžem! Nerob! Na ty! Kúkaj tu! Pičo. Ja ťa pomstím! Pomstila ty som ťa. No, ty jsi mě zabila, vole. Pičo. No tak to si dám na Insta. Oh, yes. Dobre. Je. Ups. Uhorel mi kôň.
Jo, ty jsi v Saint-Denis, v Kaligahal. Molice, to si berem. Hlavně, že na Star Stable je prodala, vole. Psst. Však to je ta molička. Aj do piči. Byla jsem dřív. No, však ty počkaj. Odveta! Ne. Áno! Do piči. Ale, kto sa vyjebal? Oh yeah! Čo vystrojaš? Uhni. Ale do piči. Koň, žiješ? Nežiješ. Kúkaj, čo robí ten kôň. What the fuck? Aha, teraz, pozri. Ja neviem, čo má byť krčmo. Aha, počkej, tu sú potraviny. Piči. Co je to tady, kurva? Kurva, co se tady, bude tady nějak z lidí, ne? Hej, nevadí, ideme sa biť.